tak ráno vstanu, udělám si kafe, snídani, chvilku se dívám na filmy a pak jdu do práce. Chodím na poštu a uklízím kanceláře. Chci se osamostatnit. Svůj byt ano. Nejvíce bych si přála bydlet s přítelem. Nejvíce bych si chtěla bydlet s přítelem. Protože ho miluju. Tak bych si udělala kafe, pak oběd a pak bych si šla se dívat na televizi. A dala bych si nohy na stůl. Byla by to sranda. Chci bydlet sama, osamostatnit se, s odvahou. Do teďka mi pomáhá maminka. A mám jí moc ráda, ale musím to zkusit sama. Osamostatnit se, aby jsem byla odvážná. Aby jsem se mohla postavit na vlastní nohy. Nevím, jestli to zvládnu, ale chci to zkusit. Chci se osamostatnit. S odvahou. S velkou odvahou. Tak mi držte palce. A možná to můžete zkusit i vy.